Hezký dobrý večer, i já vás za celý sbor zde vítám. A jako první písničku jsme si pro vás připravili ten přeslavný. Nebeští kavalérové. Yeah.
veselé vánoční hody. Já bych rád k Betlému. Yeah.
radosti, veselosti. Nesem vám noviny. Štěstí, zdraví, pokoj svatý. Yeah.
Děkujeme, přejeme vám krásný vánoční čas a rozloučíme se s vámi písně.
celé Vánoce.